Zastupitelům města byla na únorovém jednání představena studie proveditelnosti na přestavbu Malšovického stadionu. Prezentace architekta Tomáše Vymetálka přiblížila jednu z cest, jak by mohl být přestavěn vše sportovní stadion v Malšovicích na funkční fotbalový stadion. Všechno ale podléhá dalším procesům řízením a schvalováním v Radě města a samozřejmě také v zastupitelstvu. Klicperovo divadlo připravilo na sobotní večer 21. února 2015 premiéru nové inscenace s názvem Medvědi. Příběh dvou bratrů nápadně připomínající osud jednoho nesmrtelného českého folkového dua diváky v sále studia Beseda nadchl a rozhodně stojí za zhlédnutí. Město Hradec Králové opět po roce ocenilo nejlepší sportovce v kategorii dospělých. Slavnostní večer se uskutečnil v sále Hradecké filharmonie. K tradičně oceňované desítce individuálních sportovců a tří kolektivů, ve kterých letos nejvíce zabudovaly basketbalistky Hradecké Lvice, se oceňují i handicapovaní sportovci. Výstava s názvem Hradec Králové očima dětí je k vidění v dětském ateliéru Muzea východních Čech. Výtvarné práce jsou dílem žáků třetí třídy školní družiny základní školy Pouchov a výstava potrvá do 31. března 2015.